Tady za mnou vidíte i základní uměleckou školu, kam dochází stovky dětí a to je zbytečné riziko a máme strach z toho prostě pouštět sem tu kamionovou dopravu. Oprava tří mostů na silnici 1/38 na obchvatu Čáslavy směruje všechna auta jedoucí ve směru z Kolína na Havlíčkův Brod přímo do města. Lidé si stěžují na vyšší hlučnost, prašnost, nedodržování povolené rychlosti a také nečinnost policie a radnice. Ta se brání tím, že pro objížďky nebylo možné použít nevyhovující silnice třetí třídy. Jedinou možností tak bylo využití průtahu městem. Myslím si, že bylo zvoleno řešení, které není dobré, ale z těch špatných se nám jeví jako to nejlepší. Nespokojení lidé sepsali petici, pod kterou je už 600 podpisů. V té požadují, aby provoz na obchvatu řídili semafory a kamiony tak městem vůbec nejezdily. Připomínají ostatní opravy, které proběhly na trase ve směru na Havlíčkův Brod. Ano, byly tam kolony, ale hlavně šlo o to, že ta doprava nešla do města. S tím ale vedení Čáslavy nesouhlasí. Podle modelů, které si nechalo zpracovat, by vznikaly kolony, které by řidiči navíc objížděli právě centrem města. Vozidel, která nyní Čáslaví projíždí, je 70 tisíc týdně. Práce na obchvatu Čáslavy skončí do konce listopadu letošního roku. Hned na jaře se začne s druhou částí opravy. Ta opět zavede tranzitní dopravu do centra města. Jan Navrátil, Česká televize Čáslav.